Vítejte ve druhé lekci, kde si vysvětlíme, jak říct, kolik je hodin. What time is it? To je jeden ze způsobů, jak se zeptat na čas. Opakujte po mně. What time is it? What time is it? Znamená to jednoduše, kolik je hodin. Není to ale jediný ze způsobů, jak se zeptat na čas. Ještě existuje druhá, často používaná verze, která by zněla What's the time? Takže opakujte po mně. What's the time? Ještě jednou. What's the time? A teď obě verze. What time is it? What's the time? Obě věty jsou si hodně podobné a znamenají jednu a to stejnou věc. Kolik je hodin? Můžete ale také narazit na třetí, trochu složitější způsob, který by zněl Do you know what time it is? Ve volném překladu by to znamenalo Nevíš náhodou, kolik je hodin? Jenže v doslovném překladu to znamená Víš, kolik je hodin? Anglicky mluvící člověk se totiž neptá Don't you know what the time is? Což pak nevíš, kolik je hodin? Znělo by to poněkud drze, troufale, neslušně. A je to taková malá ukázka toho, že nemůžeme překládat z jednoho jazyka do druhého doslova. Takže opakujte po mně. Do you know what time it is? Do you know what time it is? Tak, to jsou tři otázky. What time is it? What's the time? Do you know what time it is? Tři různé verze, jak se zeptat, kolik je hodin. No a teď, když se umíme zeptat, můžeme přejít k určování času. Vedle mě vidíte ciferník a digitální hodiny. Pokud je o digitální čas, tak tam je to jednoduché. V podstatě jen pojmenováváte čísla, která vidíte. Když je 14.30, tak prostě řeknete 14.30. A nic jiného neřešíte. Pokud jde ale o čtení ciferníku, tak tam už to bude složitější, protože v angličtině nad tím musíme uvažovat jinak než v češtině. Když se na ten ciferník podíváte, tak vidíme, že je tam 12 hodin. Použijeme to jako výchozí pozici, tu celou. Když totiž hodiny ukazují celou, potřebujeme použít slovíčko a clock. What time is it? It's 12 o'clock. Opakujte po mně. It's 12 o'clock. It's 12 o'clock. Super, to je jednoduché. Když se ale posuneme o 5 minut dál, na 12 hodin a 5 minut, tak tam je právě ten kámen úrazu. Jak už jsem zmínil, v angličtině nad časem musíme uvažovat jinak. V češtině bychom řekli, že je 12 hodin a 5 minut. Jenže v anglickém jazyce se říká, je 5 minut po 12. A takto pokračujeme dál až do půl. Budeme k tomu potřebovat slovíčko past, což znamená po. Celá první polovina ciferníku bude toto slovíčko používat. Protože například 12 hodin a 5 minut se řekne It's 5 past 12. No a pokud jde o ty digitální hodiny, o ten digitální čas, tak tam je to opět jednoduché. It's 12.05. Nulu můžete přečíst jako O. It's 12.05. Když se posuneme dál na 12.10, tak je to hodně podobné. Digitální čas, jenom přečteme čísla, která vidíme. It's 12.10. Když ale budeme číst ciferník, musíme říct It's 10 past 12. Je 10 minut po 12. Je 10 po 12. It's 10 past 12. Posouváme se dál o 5 minut a tím jsme se dostali ke čtvrt na jednu. V češtině bychom řekli čtvrt na jednu. Jenže když se na to podíváte z toho opačného pohledu, tak v angličtině musíte říct, že je čtvrt po 12. Uběhla čtvrt hodina od 12. No a čtvrt se anglicky řekne quarter. Nebojte se, já vím, jak děsivě tohle slovíčko vypadá, ale výslovnost je překvapivě jednoduchá. Rýmuje se to totiž se slovem water, což znamená voda. Takže quarter, water.
to je americká angličtina, a pokud vám nejde přes pusu, tak můžete použít britskou, a to by bylo quarter. Water. My ale chceme říct, že je čtvrt po 12, takže slovíčko quarter připojíme ke slovu past a vznikne nám věta It's quarter past 12. Je čtvrt po 12. A pokud jde o digitální čas, 12:15. It's 12:15. Posuneme se dál na 12:20. Podle těch digitálních hodin je 12:20. Jenže když se podíváme na ciferník, tak v češtině by vás to možná svádělo k tomu, abyste řekli je za 10 minut půl jedné. My máme tendenci to poměrně překombinovávat, ale angličtina opět vychází z té celé, to je opěrný bod, takže vlastně řekne, že je 20 minut po 12. It's 20 past 12. Tak opakujte po mně. It's 20 past 12. It's 20 past 12. Jedeme dál na 12:25. It's 12:25. To je digitální čas. No a na ciferníku z toho vyčteme It's 25 past 12. Opravdu nic nevymýšlíte, žádné za 5 minut půl jedné. Dokud jste na první polovině ciferníku, tak říkáte 25 past 12. 25 minut po 12. Když se ale dostaneme k půl, tak tam už je další záchytný bod. Tím prvním je a clock, celá. Druhým záchytným bodem je čtvrt, což se řekne quarter. A když chceme říct, že je čtvrt na nějakou hodinu, tak použijeme výraz quarter past. Tentokrát jsme na půl a tam slovíčko quarter nahradíme slovem half. It's half past 12. Uběhla půl hodina od 12. Opakujte po mně. It's half past 12. It's half past 12. A to L ve slově half nevyslovujeme. Takže to opravdu zní, jako kdybyste dlouze štěkali. It's half past 12. Když se posuneme o 5 minut dál, tak už jsme na druhé polovině ciferníku a to znamená razantní změnu, protože můžeme na slovíčko past zapomenout a musíme ho nahradit jiným. Slovem to. Past po to do. To se tomu českému docela podobá. Když tady chceme říct, že je 12:35, tak na digitálních hodinách je to vždy jednoduché. It's 12:35, kdežto, kdybychom chtěli přečíst ten ciferník, tak musíme říct, že je 25 minut do jedné. It's 25:01. It's 25:01. No a dál postupujeme stejně, až do 3/4. Když vidím, že je 12:40, digitální hodiny 12:40, ale ten starý způsob, it's 20:01. Je 20 minut do jedné. It's 20:01. Angličtina nemá žádný výraz pro 3/4. Používá se jenom slovo čtvrt. A to buď připojíte ke slovíčku past, anebo to, záleží, kde na tom ciferníku zrovna jste. Pokud teď máme 3/4 na jednu, tak bychom řekli it's quarter to one. Zkuste to po mně zopakovat. It's quarter to one. It's quarter to one. No a my se teď můžeme posunout na 12:50, 12:50. Když se podíváme na ciferník, zbývá nám 10 minut do jedné hodiny, takže bychom řekli co? It's 10:01. Je 10 do jedné. It's 10:01. A teď vy? Jak bychom řekli, že zbývá 5 minut do jedné? 12:55? 12:55, jednoduše, it's 12:55. Ale za 5 minut jedna? It's 5:01. 5 minut do jedné. It's 5:01. Tak já doufám, že to bylo srozumitelné a abychom se ujistili, že to zvládáte, dáme si krátké cvičení.
Já na ciferníku a digitálních hodinách změním čas a vy ho zkusíte přečíst. Zkusme například tohle. What time is it? It's 3 o'clock. It's 3 o'clock. A digitální hodiny nemusíme řešit. Když jsou 3, tak zkrátka řekneme, že jsou 3. It's 3 o'clock. Nejsme vojáci, abychom říkali, že je 1500. Co 13:15? Čtvrt na dvě. It's 13:15. To jsou digitální hodiny. No a jinak? It's 1:15. Co 9:30? Půl desáté. It's 9:30. A nebo? It's 9:30. Neříkáme, že je půl do desáté, ale půl po deváté. Pořád je to 9:30. Půl po. Takže 9:30. It's 9:30. Zkusíme další. 10:45. It's 10:45. A druhá verze. It's 10:45. It's 10:45. Je čtvrt do jedenácté. No a poslední dva časy. What time is it? It's 6:55. A nebo? It's 5:07. It's 5:07. A 7:05. It's 7:05. A nebo it's 5:07. No a to je vše. Určování času je za vámi a spolu s ním i druhá lekce. V té další vás naučím, jak se zeptat na cestu, což se vám při cestování jistě bude hodit.